Ahoj, zdravím všichni rybáře, vítám vás u dalšího videa. Dnes jsem se opět vypravil na cihelnu, chytám na dva feedry, na mediuma a na heavy. Na mediumu mám takovýhle boilies, nebo rohlík prostě. Potom dávám takovýhle svítivý kuličky. A na heavy mám feedrový pelety. Přichutí hoda a obaluju to olihní. Tak uvidím, co chytnu. Když něco chytnu, tak se ozvu. Zatím čus. Už je venku. Už točím našeho rybáře, pere se s rybou. A tam vzadu někde je. A už jsem ho našla, už jsem ho našla. Tak to bude macek jako klacek, prej. Zabral na... No? No, na klasiku. Tak pojď, pojď, kluku. Toho prutu? Nevadí. Co s ním mám dělat? Jo, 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 akcička. Tak ukaž se macku klacku. Budu pomalu, protože mám se to vyplní nepřísně. No to víš. Jo, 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 jo. Maminka má radost. Opatrně. Kde? Utek? Málem. Tak se ukaž, kluku. Bacha, moje mikina. A ten měrečný nebude, ho. No to nevadí, ale my si ho natočíme. Našeho macka klacka. Jo, jo, jo. Jemně. S ním zacházej. Já vemu metr, změříme ho. Takhle vypadá velikej. No jo. No jo, chlape. Vždycky změříme od ocasu puse. Takže tady má 38. Kdyby měl ještě 2 centiáky, tak už jde domů. Maminka bude bez kapříka, jajajaj. Tam vidíte, jak tu černou skvrnu, tak se na nás přišla podívat želva. Tak tu máme další rybu, kamera nám odešla, tak nevím, asi se vám tohle bude v mým podání líbit. Mám prut mezi nohama a levou natáčím a pravou natáčím, tak uvidím. A tak nám ryba mezi tím spadla. Ale byl to cejnek nějaký malej. Nevadí, tak příště. Takže máme tu konec rybaření. Chytali jsme 4 hodiny. Za tu dobu jsem měl jednoho kapra a 7 cejnů. A na závěr, když jsem vytahoval prut, tak jsem chytil škebly. Takže můžu říct,
že je to perla dnešního rybaření. Takže u dalšího videa, čus.